Levá šestka, ihned. Přes horizont pravá šestka. Pravá, tři, dva, tři, jeď vidíš. 40, probrzdí horizont 7, retarder. Pravá 7, levá 7. Stop, pravá 2, váže horizont. Polevu brzdí horizont, pacha, propadne polevu. Ihned pravá 7, doprava 8. Stop. Pravá 5. Levá 5. 70 je pravá 5, 130. Tady levá 460, levá 7, dopsán bordel. 80. Horizont polevu doleva 5, 5, 6. Konec přes horizont 7, bacha, propadne. Doprava 7, do brzda, brzda polevu, pravá 9, odboč. A 50, zároveň na horizont 7. Levá 3, pravá 3, trochu na čoto. Váže horizont po pravu, pravé 2, i hned levá 3. Váže horizont středem doprava 4, bacha levá 7, jinet pravá 6, konec horizont 7, pravá 7, tyč není, doprava 6, a levá 7 až horizont, jinet pravá 7, tyč, jinet levá 6, pravá 7, tyč krátká, levá 7, konec zůstaň, pravá 8, krátká, tyč 30, levá 7, krátká, 40, horizont probrzdí, brzda, brzda, levá 9, tyč, odváč! Váže horizont 7, jeď, 30. Horizont probrzdí i hned levá 6, je krátká, 80. Horizont probrzdí propadne, pravá 7, krátká, rovně. Pojď, váže horizont full 80, brzda, brzda, za kukuřici, levá 9, odboč, kat, dopsáno, kat, 60. Horizont full je 7, nádhera, stop, brzda, brzda, polevo, odboč, doprava 9, danej přednost. Váže levá 400, jo. Brzda, brzda, popravu, odboč do levá 9. Trochu dolů. 110. Horizont probrzdí za zelené. Pravá 8 za balík. A začíná bordilek do levá 6, 7, 7. Až horizont pravá 6. A bude odboč pravá 7 za balík 8. 7, 8. 50. Bacha, levá 9 na mostek, středem, bacha, 50, levá 6, brzda, brzda, i hned pravá 9, bordel, to je ta naše, a tak, 30, dole 40, horizont do pravá 5 až horizont 7, 40, horizont 7 a 20, pravá 7 krátká, i hned pravá 7 krátká, 30, horizont probrzdí, levá 4, 10, bacha, odbož levá 8, 7, 6, 150 na horizont full, je středem. 150 je levá 6. Tady je levá 6. 50 popravu, bude levá 8. Dobrý, dobrý. Váže pravá 8, tyč. 50 popravu, levá, levá 6, 7, zůstaň hned. Pravá 5, dopsaný bordel v levé 7. A pravá 4. Levá 5, horizont popravu, váže horizont polevu do levá 6, 80, horizont popravu, pravá 4, dole je pravá 2, 110, brzda, brzda popravu, levá 9 do lesa, jdeme do úzkého. Hop, super. Pravá 5, do levá 4, bacha, jsou tady pleky. Do horizont propadne, pravá 6, bordel. Úzká přes horizont je levá 7, bacha. Pravá 6 a ventle sa levá 6, i hned levá 7 kope, pravá 5 kat. 130, pravá 6 kat. Horizont po pravu, brzda, brzda, levá 7, konec, zůstaň, i hned odboč, pravá 9, ahoj, čo to? Váže, horizont 7, nádhera. Váže. Horizont 7, všechno v koleji 80. Horizont full 7, 30, bacha, probrzdí doleva, 7 šoto, 50, dole horizont levá 1, pravá 1, 30, horizont polevu je full 50, horizont a hlavně ve stopě popravu 40, asfalt, brzda, brzda, před stromy, polevu, pravá 9, odboč,
bordelu moc. Pravá 5.40, pravá 4, levá 3, pravá 5 je les. Váže levá 6, tady je levá 6, doprava 6, ať horizont středem, levá 6 je krátká, doprava 2, 70, hub levá 4, váže přes horizont levá 5, 50 cíl, doprava 5 a levá 4, tady je pravá 5 a levá 4. Jo! Hezký urážka. Bomba, vole! Jste všichni do piče. Fucking Blanchmitt, vole.